Takže v dnešním videu uvidíte. Stál se nám tady, jak vidíte, menší fail. A nakonec uvidíme sladký otestování TNT replikátoru. Tak se koukněte až do konce. Takže v dnešním díle si tady doděláme tu tree farmu. Zkusil bych tady udělat ten TNT replikátor, nějaký odvodnění do nějaké české, ať to padá. No, jsem zvědavý, jestli to bude fungovat. Takže zkusíme nějaký odhad. Tady. Tak. Vyzkouším. Uvidím. Švísknu sem. Kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže semka si dáme ten wall, švísk. Tak. Tady myslím, že by měl být ten rail. Tady by mělo být ten. Tady švísknu to. Tady švísknu TNTčko. Tady švísknu korál. Sem dolů. Tak. Se švískne tady tak jeden komparátor, druhý komparátor. Jsme hopper. Tak, švísknu to tak. Tak. Tadyhle se dá redstone. Se švískne jeden ten. Tady se švískne druhý. Menší fail. Kurva, mi to teďka... Yes, mám to. Tak. Tak, ještě. Mám zapomněl. Semka si dáme vent. Tamhle dozadu. Do piči! No nevadí, tak trošičku menší fail. Já jsem koko do piči. No nic, takže opravím to a ozvu se vám. Takže už jsem to tady spravil. Ještě než to tady budu zapojovat, počkej, tady švihnu to. Piston. Druhý piston. Tady švisknu ten redstone block. A ještě předtím chci ještě udělat redstone torčky. Tak redstone torčky mám. Tadyhle udělám. Hej, do koho jedeš? Hej, ty myslíš o sobě? Nemám vodu, kurva. Takže a dost jako přečtu jako adekvátně tady tak domět. Tak, tady si postavím bloky. Ale na krásu se nehraje. Švísk sem. Tak. A co se tady zase dosralo, vole? Joj, more, já jsem tady nedal korály. Kuriandry. A to je jedno. Zajdu pro korály. Co jsem se ještě trošičku šťárat v pluginech, protože jak tady máme ty pluginy, tak ten purpur, nebo jak se to jmenuje, ten plugin, tak ono zakazuje ten replikátor, tak jsem tam ještě musel pošťárat a musel jsem to povolit. Ale jsem to vyzkoušel a funguje to, jo? Jo. A je tak, doladíme, tak. Jo, tady mi to při testování trošičku nevyšlo. Bylo trošičku špatně načasovaný. A čum se na to, ale. Švísk. Tam to švískne. Je. Boom. Boom. Jo, čum se, jo. Hele. Vrátím si pro saplingy, jo.
Tak, nažeru se. No, zajdu pro saplinky, nemám saplingy. Mám 16 saplingů, spruce, jo, jsem cel. Ale tak. Nažeru se zase, vole. Letím tam, no, má. Avkovat můžu. Jakaj kuknu. Ale chtěl bych to trošičku ještě níž ten. Na to TNTčko a to již tak potom udělám. A hlavně, že to fachá.